Letní prázdniny jsou tu. V tomto období bývá zpravidla nejvíc výluk z celého roku. A přesně těm se dneska budeme převážně věnovat. Další díl pořadu Metrobus Express právě začíná. Na začátku července proběhla další výluka na metru C, ačkoliv výluky metra běžně trvají pouze několik dní, tato trvala bezmála 2 týdny. Jednalo se o důkladnou opravu výhybek ve stanici Háje. Opatření byla tentokrát poměrně zajímavá. Náhradní autobusovou dopravu tvořily hned 3 linky. První z nich, linka XC, jezdila se smyčky Jižní Město přes všechny stanice metra až na Kačerov. Některé zastávky, například u dálnice nebo na Jelenách, a některé další, autobus neobsluhoval. Druhá linka byla označena jako XT1, která jela pouze z Háje na Kačerov a nezajížděla do terminálu Rostyly. V zásadě šlo o každý druhý spoj linky XC. V opačném směru tato linka jezdila pod standardním označení XC, protože v tomto směru byla zastávka Rostyly zřízená jako provizorní v ulici Ryšavého pro všechny spoje. A třetí linka, označená jako XC2, byla v provozu pouze v ranní špičce pracovních dnů, jezdila v trase Háje až Budějovická, pouze v tomto směru a nezajížděla ani na Rostyly, ani na Kačerov. Jízdní doba linky XC byla víc než dvojnásobná oproti metru. Další výlukou, která se konala, byla výluka tramvají na sídliště Barrandov. Tramvaje 12 a 20 byly ukončeny na Smíchovském nádraží a byla zavedena náhradní autobusová doprava X12. Kvůli neprůjeznosti ulice na Zlíchově jsou však opatření velmi zajímavá. X12 nemohla obsluhovat Hlubočepy a odkloněná musela být i linka 120. Ta byla vedená ze Zlíchova ulicí k Barrandovu a poté zajížděla do bývalého obratiště linky 104 u zastávky Slivenecká, kde se otáčela a dále jela po své trase. Zavedená byla linka X120, která byla vedená z Hlubočep na Barrandov a byla v té době jedinou obsluhou Hlubočep. A linka 128 byla také prodloužena na Barrandov a jezdila velmi úzkou ulicí pod Žvahovem. Od poloviny srpna měla jezdit na Smíchovské nádraží, ale nakonec v polovině srpna tato výluka končí, takže se z tohohle opatření sešlo. V Šáreckém údolí, kde po dlouhou dobu probíhala výstavba kanalizace, byla výluka po neustálém odkládání ukončena. Zajímavé je, že původně tato výluka měla trvat přibližně 5 měsíců, ale nakonec trvala téměř trojnásobně dlouho. Zastávky Kalinův mlýn, Kuliška a Korek tak byly opět zprovozněny a linka 116 se vrátila do obratiště Nebušice. Abychom si na chvíli od výluk odpočinuli, vrátíme se k návrhu nových jízdních řádů vlaků pro rok 2016. Po zaslání připomínek Ropidu byly upraveny návrhy jízdních řádů linek S6, S65 a S7. Oproti původním návrhům jsou změněny časové polohy linky S6, aby na Smíchově navazovala na vlaky S7 do centra. Dále jsou změněny časové polohy přípojné linky S65 v Hostivici a Rudné a také již počítají s otevřením nové vlakové zastávky Práhlubočepy Střed, která by nahradila stávající minimálně využívanou stanici Práhlubočepy. Kvůli modernizaci vlakové trati 173 proběhla asi měsíční výluka na lince S6. Po celou dobu byl zcela vyloučen provoz této linky v celé trase mezi Prahou a Berounem. Náhradní dopravu zajišťovala linka XS6, která jako vždy neobsluhovala Hlubočepy ani Holiny. Důvodem výluky byla rekonstrukce nástupišť u stávajících zastávek, výstavba již zminovaně zastávky Praha-Hlubočepy Střed a také výstavba výhybny Praha-Hlubočepy. Vrcholí také modernizace prvního železničního koridoru, s čímž je spojená výluka vlaků do Úval. Všechny vlaky linky S7 jsou nyní bez náhrady zkráceny na Prahu-Běchovice. Zejména pokračuje rekonstrukce nádraží v Klánovicích a v Úvalech, kde také stále trvá uzavírka železničního přejezdu a nedalekého podjezdu, takže místní autobusové linky jsou i nadále vedeny odklonem mimo náměstí a Arnošta z Pardubic. Tato výluka by měla trvat až do konce prázdnin. Dopravní podnik testuje již několikátý elektrobus, tentokrát typ SOR EBN11. Nyní je testován v provozu bez cestujících. Od září by měl být testován i s cestujícími. Doba jeho nabíjení z tramvajové sítě je kolem 1 hodiny a v provozu by měl ujet až 260 km. Nabíjecí dráty má v autobusovém terminálu Želivského a díky tomu bude testován především na linkách zde ukončených, hlavně na lince 213. A na začátku příštího měsíce bude uveden do zkušebního provozu nový přívoz, označený jako P7. Spojovat by měl Pražskou tržnici s východním cípem Ostrova Štvanice a dále s Karlínským břehem, kde by mělo být přístaviště poblíž stanice metra Křižíkova. Zkušební provoz potrvá do konce října a poté dojde k vyhodnocení provozu a dojde k rozhodnutí, zda bude tento přívoz provozován i nadále. Jezdit bude každý den od 8 do 20 hodin v intervalu 30 minut a bude na něj nasazeno plavidlo o kapacitě 12 osob, které bude umožňovat i přepravu kočárků nebo jízdních kol. Stejně jako na ostatních přívozech bude samozřejmě i na tomto platit běžný tarif pražské integrované dopravy. Víte, že už je téměř dokončená vlaková zastávka Praha-Běchovice Střed? Tak třeba mě to překvapilo. A doufám, že i vás něco překvapí za měsíc,
kdy se můžete těšit na další díl tohoto pořadu. Nezapomeňte, že během toho vychází na Metrobusu také recenze a možná i další videa. A já se na vás opět těším. Ahoj.